Vítejte u našeho posledního 11. tréninku. Absolvování tady tohoto se dostáváte na konec. Tento trénink se zaměřil na inverze, což jsou obrácené pozice, kdy nohy jsou výš než ruce. Budeme pracovat hlavně dneska se stojkou, ale určitě znáte stoj na hlavě, který taky zapojíme. Tak, jdeme se rozehrát. Rozehřátí dneska bude trošku více anaerobní, trošku více do toho popušíme. Čeká vás taková série, já ji ukážu a to pak třikrát. Takže první, lehnu si na zem pěkně, v taku. A 30 sekund budeme mít ruce za sebou nebo takto, držím kolena slepené, houpu se jako lípka. Balon řekne, až bude 30 sekund. Dýchám. Nedotýkám se nohama o země. Ještě chvíli. Hotovo. Super, přecházím do open rovnou, pokračuji trošku potřebu, dalších 30 sekund. Tak, a poslední shoulder taps. Takže než jdu s podložbou, se zpevní štělo na další 30 sekund. To nejde. Dobrý. Tak, chvilku spočneš, jdeš znovu celou sérii třikrát, jo? Takže třikrát 30 sekund. Pokračuješ mobilizací zaměřenou na horní končetiny, zápěstí, loket, rameno, klidně trošku nohy, bříško už máme aktivované. Tak, jdeme dál do specifické rozcvičky. Super, pokračujeme specifickou rozcvičkou. Kdo jste neviděl náš stream na stoj na hlavě, jenom úplně z prvních, tak na to mrkněte. Já už ti budu ukazovat rovnou tu progresi, kterou jsme tam jeli. Takže buď máš polštářek, hodíš si polštářek a jdeš trojnožku, tripod. Šup. Přicupy tam si. Jedna, dva. Držím 11 sekund. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. K sobě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nahoru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Narovnám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Plituju. Můžu 6 jenom, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na druhou, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zpátky do stranu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak pojď dolů, 1, 2, 3, 4, 5, 6 do stranu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Třikrát. Já zase zlatíčka. Buď takto, anebo supporter headstand. Všechno, pokud jste najeli, naleznete to v našem streamu přímo na faceu, tak na to mrkněte. Třikrát tahle progrese. Jdem dál. Přecházíme do hlavní části, konkrétně do té technické. Dneska v té technické budeme učit stojku, respektive ukážeme vám zase progresy té stojky. Je to taková elementární parkourá disciplina, bychom řekli, někteří tvrdí, to do parkouru nepatří, ale my to trénujeme od jak živa, protože můžeš trénovat kdykoliv, hrát si s tím a tak dále. Takže ukážu ti, jak to vypadá. Ale důležité je najít si rovnou stěnu, kde pod ní nic není. Takže já mám tady takhle kus v kanclu. A teď první, co zkusíš, jenom vykopnout se nahoru. Dám si ruce a jdu nahoru. Zatím nic neřeším, jde jenom o to, ať tam si trošku v pohodě, že si v té inverzní pozici, jestli nic neděje. Takže párkrát tohle vyzkoušej, případně se nech někým zvednout. Ja? A máš tohle osvojeno, přecházíš dál,
Teď se zaměříme na to, co dělají paže, takže pojď se podívat blíž. Prsty jsou jako žába, znamená ne takhle, ale co nejvíce od sebe. Dlaně, respektive konečky prstů, mám blízko u stěny, někde až tady, nemáme někde sem. No, když jdáš daleko, tak pak ta stojka nebude úplně dokonalá. Ruce nejsou diamantů, ani na šíři a na šířku ramen, takže důležité je žába, šířka ramen a blízko u toho. Jdu nahoru, pohlídám si, že všechno tohle je v pohodě, hop, hop. Když jsem v té stojce, nepokrčuju lokty, ale snažím se je co nejvíce napnout. No, propnu lokty a poslední věc, z ramen se snažím co nejvíce vytáhnout, co nejvíce to jde. Jenom jsem někde tady a takhle vypadá dobré postavení těch paží. Na to poslední existuje cvičko, lehneš si na zem, dáš si tady placky na tu stěnu a je to úplně stejný pocit, jako když se vytáhneš ramen, když se teď chceš otlačit od té stěny, co nejvíce se otlačit, co nejvíce se otlačit. A to stejně chceme dělat v té stojce. No? Takže to je část paže. Druhá část se jmenuje tady trupu. Trupu si dneska řekneme jenom to, že je důležité nějak neprohýbat, nezahýbat, ale být zpevněný. Jo? Zpevněný kor, připrava, kdyby ti někdo chtěl zaboxovat do bříška. Teď zase ohlídám si, že mám správné ruce, jdu nahoru. A teď nedělám to žádné jako průhyby a tanečnice a tak dále. Ale co nejvíce zpevním a tu bederní páteř se snažím dostat na tu stěnu. Držím. Tak, poslední část, kterou řešíme, jsou nohy. U noh platí tři základní věci. První je zase zpevněnost. Ty nohy tam nejsou tak jako žele, ale zpevníš je. Druhá věc je, že jsou slepené k sobě. Znamená, představ si, že mezi koleny i mezi kotníky máš sekundák a snažíš se je mít slepené. Jo, neděláš tam žádné za začátku nějaké stretly a tak dále, všechno to je k sobě. No a pak už můžeš vybrat, buď máš takhle point, nebo flex, takže ukážu. Zase jdu nahoru, už mám pěkné ruce, hop, zpevním, vytáhnu se, zpevním břicho. A teď mám zpevněné nohy, lepidla u sebe a buď jsem takto ve špičkách, anebo takhle flexu. A vyber si, co ti vyhovuje, případně časem trošku volněji drží. Tak, postupně ti klidně tohle může trvat teoro i delší dobu, nebo se někde ztratíš té progresy, je to úplně v pohodě. Trénuj, ať takhle si schopen vydržet u stěny. Tak, parada. Super, jakmile už jsi schopen vydržet chvilku u stěny a máš tam trošku jistotu, tak přichází čas na chytání balancu. Balanc zase začínáme se učit u stěny, až pak přecházíme na to konečně vysněné freestand někde. Takže první je třeba nazbírat dost času, měl vydržet aspoň tak půl minuty, minutu, v téhle pozici, znamená opravdu jsem tam dobře zlajnovaný a když tady jsem schopen vydržet pěknou minutu, minutu a půl, tak teprve můžu přecházet dál. Dál přecházíme přesně opačně, to znamená vylezu si bříškem nahoru, odsupit tam, jsem teď trošku výjimečně dál od stěny, zalajnuju to, dám jednu nohu do balancu, zkusím chytit pozici a přidávám druhou. Držím. Když se něco děje, padám zpátky na stěnu, a nebo se něco děje a padám bokem hvězdou. Já? Některé holky ještě padají do přemetu, i některé kluky jsem viděl padat do přemetu, ale to se ti asi nestane. Takže buď to sklopíš hvězdou, nebo jdeš zpátky. Důležité je, když si vycupitáš, vycupitáš velmi rychle, tam nestratíš energii, takže vycupitám, chytnu místo, jedna noha, šup, držím balanc. Ztratil jsem balanc zpátky. A takhle se snažíš nazbírat co nejvíce času. Jo, zase, když už jsi u té stěny schopen balancovat, řekněme 15-20 sekund a udržet to, tak je čas na další třetí fázi. Tak vysněná meta je zde, už přecházíme do freestandu ve volném prostoru, takže najdi si místo, kde nemůžeš moc na nic spadnout a teď pojď domů. Čupneš si, jdeš do dřepu, zase už kolena se snaží slepovat, kotníky slepovat a úplně stejný alignment, stejné postavení. Žaba, zase šířka ramen a teď svým úkolem bude vyskakovat, dáme tomu tak jumpy, takže takhle se na to nahrbím a zkusím vyskočit. A někde tady chytám balanc, jo. Zkus nenapínat nohy, vím, že je to těžké tomu odolat, ale zkus to udržet, zase se připravit na tu pozici a zkus tady držet, až potom ji otvírat dáme, pak se pěkně ještě vytáhnu.
Jo? Takže tohle je třeba trénovat. Šup. Hop, snu nahoru. Důležité je zalajnovat zadek. Jakmile zalajnuješ zadek, tak už ty vytahování nohou je úplně stejné, jako co si trénoval na začátku dneška. To je stojí na hlavě. Jo? Takže trénovat, zkoušet, přijde to. K čemu se ještě vyjádřím je balans na rukou. Takže zase, když máme postavené ruce a předpadáváme dopředu, tak tlačíme na prsty. Naopak, když připadáme dozadu, tak se snažíme takhle jako zvednout. Jo, v podstatě tam chytneš ten balans velmi přirozeně. Jo, půjdu nahoru. Musím povést. Hop, připadávám dopředu, tlačím na prsty. Připadávám dozadu, tlačím na dlaně. Jo, chytáš si tam ten balans. Takže zkoušet, opakování matka modrosti a pracovat tady s tím balancem. Jdeme dál. Tak jo, čau, dneska poprvé na tomhle tréninku čeká nás fyzická část a my teďka v té fyzické části budeme dělat jeden program, který jsme dělali od Stevieho Coglina z Německa. Budeme si hrát se stojkou, ale tentokrát trošku více dynamicky, budeme se do toho nakopávat. A půjde o to, zase najdete si volný prostor a cílem bude dělat nějaké pohyby ve stojce a různě se v ní hýbat. Ukážem si vlastně tři pohyby. Takže první z nich, postavíte se, vykopnete se nahoru do stojky jednou nohou a potom střihnete těma nohama tou druhou nohou, jdete dolů, ukážu. Čím pomalejší ten pohyb je, tím víc na tím máte kontrolu. V začátku by to mohlo třeba vypadat nějak takto, ale časem se dostanete výš a výš. Jo? A uděláte to třikrát na tu jednu nohu, jo, takhle tak, a potom i na tu druhou, třikrát na jednu, třikrát na druhou. Snažte se být naplakované na té nohy co nejvíc. Druhý, trošku těžší pohyb, už bude s takovou rotací, s vrtulkou, a Patriku asi ze zadu to bude nejlépe vidět. Takže začínáte úplně stejně, jdete nahoru, až na to, že ty nohy takhle začnete rotovat. Jo, to znamená, když vykopnete jednu nohu nahoru, tak jde automaticky do boku a snažíte se ty nohy obě mít co nejdál od sebe po celou dobu toho pohybu. Ještě jednou ukážu a na druhou nohu. Jo. Tady tento pohyb třikrát na jednu, třikrát na druhou. A čeká nás teďka poslední, uměrně náročný. Budeme používat jednu ruku a potom tu druhou a budeme je různě vyměňovat. Začátek je stejný, budeme zase stříhat nohama jako u toho prvního pohybu, až na to, že z nohy, ze které se odrážíme, položíme i tu ruku z stejné strany. Jo? To znamená, že já se budu odrážet teďka z levé nohy, položím i levou ruku, v průběhu toho pohybu je vyměním, ukážu. A to stejně na druhou. A až toho budete mít třikrát zase na jednu, třikrát na druhou, tak to stejné uděláte akorát do kříže. Jestliže se odražíte z levé nohy, dáte tam pravou ruku, tak ji ukážu. Už bylo takové náročnější, to stejné na druhou. Jo. Horší fyzická část, budeme dělat handstand block, určitě to znáte z našich tréninků, takže střídání stojky o stěnu a kliků, pokud jste makři přes stojku, tak to nemusíte dělat ani o stěnu. A my to uděláme tak, že budeme dělat vždycky 11 sekund stojku o stěnu a 6 kliků. A budeme tohle to celé dělat 6x, 6 sérií. Tak jo, jdeme na to. Začneme stojkou. Takže stejná stojka, jak Patrik ukazoval na začátku. 11 sekund, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, jde dolů a 6 kliků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hned co to budete mít, zpátky nahoru a to stejné 11 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, a zase 6 kliků. 3, 4, 5, 6. Tohle dvakrát, vy to uděláte 6x. A rovnou jdeme dál.
Takže přiblížím se k samotnému závěru. Celý ten trénink je hodně teď na vás, abyste si sami tam ten čas uspůsobili. Ta stolika se přece nedá trénovat úplně 10 hodin v kuse, ale když se k tomu budete vždycky vracet, tak je to lepší a lepší. Teď půl dál na závěr. Takže jde nám o dlouhou výdrž ve stojce, ve stoji na hlavě a potom pozici dítěte, tak uvidíte. Takže pokud už zvládáte, tak zkuste se dostat do volného handstandu. Pokud nezvládáte, jděte zpátky ke stěně, nic se neděje. Takže já zkusím dostat nahoru. Ještě jednou. A zkusím vydržet co nejdelší dobu, mě to pustí. Tak, já už jsem spadl, takže stačilo. Přecházím do stoje na hlavě. Já vám zase trochu zkrátím, jak můžu do té další dobu. Já vykazuju druhou možnost. A držím. Klidně se nebojte dostat minutu, dvě, tři. Uvolnit se trošku. Tak, takhle mám dvě, tři minutky, můžu jít dolů. A na závěr pozici dítěte. Takže budu mít ruce taky před sebou. A zase zůstávám nějaký čas. Snažím se prodýchat to napětí v těch trapezech. A pak ruce stáhnu taky pod sebe. Pokračuju dál v čilování. Zase minutku, dvě, tři, klidně další dobu. Až budu chtít. Zpomaličku rolování. Dostávám nahoru. A to je pro dnešek vše. A vlastně je to celé vše. Takže je to za náma. Jestli jste se dostali sem, dobrá práce. Jsme za to rádi a zase brzy na viděnou. Tentokrát už osobně.